Já se převrátím dozadu. Už tady mám tohle. Teď páně jsem ready na něco. Takže všichni vás vítám u dalšího videa. Dneska pokračujeme tam, kde jsme minule zkoušeli s... Dneska pokračujeme. Nesnej se mi! Tam, kde jsme zkoušeli, tak dneska pokračujeme, protože teď už to bude smooth as fuck. Tak jdem na to. Co s tím mám teď dělat? Takže pokračujeme tam, kde jsem skončil minule u toho počítače novýho. Což byla ta sestava s i7 a 1060, prostě, která byla úplně k hovnu, ta 1060 už, ale čekali jsme na nový RTX, protože to video bylo třeba měsíc starý, než jsem vydal. A teď už když byly testy, teda jako já jsem si tu 1080, o který dneska se budem bavit, koupil dřív, teda než vyšly testy nějaký oficiální. Běží reklama, tam má běžet můj let's play, ty vole, proč je tam reklama? Takhle ji sem dáme. MSI, kdyby mi MSI chtělo něco dát, tak si nebudu stěžovat. A co jsme teda koukali potom, tak ten nárůst výkonu tam je dost velký v těch RTXkách, ale sorry, já bych za tu grafiku stejně nedal těch 22 nebo 25. A to tejčko za 35, to... Ne. Já jsem spokojený teď s tou 1080, teď vám ukážu, jak jsme to stavěli, teda jak jsem jí měnil za 1060. Prosím vás, nikdy netočte takhle před svým oknem vlogy. Jdeme na to, Vojta. Dneska tu máme 1080. Pozdrav, Vojta. Natoč se taky, Vojta, až tady dlouho nebyl. Každý pozná Vojtovu ruku. Here is the product. One product here. To je nejdražší karta, co jsem si kdy koupil, popravdě. Play hard, stay silent. Když hraješ tvrdým a nechceš o tom říkat nikomu. Asi bych měl... Nevím jak, ale dostal znovu tam. Kdybyste se ptali, jestli šroubu od grafické karty dřívkem od nanuku, tak jo, ano. Tak jsem to udělal. 1060 sloužila dobře. Vypadá hezky, ty vole. Jo. To je jak při prvním sexu. Víte kam s tím, ale nemůžete se trefit. A proto využijete svýho dřívka. To s tím mám dělat do píči. Nacpal jsem kartu do kompu. A ona má 8 pinů a 6 pinů na zapojení, musí být zapojení v oba, nebo stačí ten 8 pin? Jestli je to vše, pane Brunner, tak už pro vás nemám žádné další opodstatnění. Je mi to líto. Sežertám. Jo. Dřívko od nanuku se hodilo. Hodně. K minulému videu jste psali dost komentů teda. Hodně komentů, já si to čtu, ale neodepisuju na všechny. Spoustu lidí tam řešilo, že tam je moc pasty a já mám za to, že to kluci trošku odtírali z toho. Že tam jako nebylo všechno. A já jsem naprosto spokojený s tím, co mám. Všechno běží rychlejš, i rendry běží rychlejš, což je super. Já vždycky byl zvyklý, že mi to jelo real-timeově, takže ten render v premiéře, co měl půl hodiny, prostě trval půl hodiny, teď to vyjde třeba na... Ta půl hodina třeba na polovinu mi přijde, což je úplně bezva, tyjo, fakt super. Jak jsme to dělali minule, co jsem vám ukazoval, jak to běží na 1060, tak vám ukážu ten rozdíl. Já vím jako, že teď dělat porovnávačku 1060 a 1080, když toho je tuna na tom YouTube, je blbost, ale já vám to stejně ukážu, protože vás to určitě zajímá, že jo? Tak jdem na to. Battlefield 1 běží na nějakých 100 až 115 snímků a na té staré grafice běžel na 70-80. Berte tohle jako snímky, ve kterých to běží nejčastěji v tom rozmezí, jo? Padalo to trošku níž, občas i trošku výš to vylezlo, ale tady mezi tou stovkou na nějakých těch 105
Mi přijde, že to běželo nejčastějiš a na tý starý to padalo i na těch 60-65, ale na tu 70 to běželo taky nejčastějiš, takže každý test jde na Full HD a každý test bude takhle v tom rozmezí přibližným, co mi přišlo z těch testů, co jsem natáčel. Jinak Battlefield 1 jsem si strašně teď zase oblíbil, nehráli jsme to třeba rok, ty vole, dva, já měl to premium koupený už od té doby, co to vyšlo, a nehrál jsem žádný ty premium mapy až teď, když bylo v akci, jinak když vezmu všechno stranou, tak Battlefieldy mě gameplayově hrozně baví a strašně jsem si oblíbil tu dvouhlavňovou brokovnici, baví mě s tím fakt hrát, ty brokovnice jsou tady docela v pohodě podle mě. Need for Speed Payback, tady ten nárůst je fakt vysoký. Když jsem jezdil po těch pouštích, tak se to drželo kolem 130 snímků oproti té 60, kde to bylo na, na těch 60-80 snímkách. Ale zkusil jsem s tou 1080 ještě zajet do většího města, jak to tam bude se snímkama, a tam to dropalo na těch 100, na těch 98 nějak, myslím. Což bohužel nevím, jak to běželo na té 1060, protože tam jsem jezdil jenom po těch pouštích, takže skoro dvojnásobný výkon, což je... Fear the Wolves, tady se to moc nezměnilo od minule. Sice to tady ukazuje nějakých 120 snímků na začátku, ale postupně šli dolů časem, takže to bylo snad 90 až 110. A předtím to ukazovalo nějakých 60-80, ale jako já nevím, co s tím je, i když, to je, když tam je takových snímků, tak ta hra pořád mi přijde, že se škube. Je to možná tím pingem, nebo netcodem, nebo nevím čím prostě, ale nepřijde mi, že je to plynulý pořád. Když ta hra má 100 snímků, tak mi nepřijde, že to je plynulý. Hlavně nás to v 17 letech pustilo do lobby, což jako chápu, ale je to fakt škoda, protože ten nápad na tu hru byl dobrý. I mně se to líbilo, ale to zpracování pořád vázne, tak prosím, nějak to spravte. Tak, konečně PUBG, tady je nárůst nějakých 30 frameů přibližně. Předtím to běželo kolem 50-65, většinou se to drželo na té 60, teď to jede prostě 90 až 110 skoro furt. Pod tu 90 to jde minimálně, mi přijde. Hlavně vtipná věc, PUBG je jedno z mála her, kde máte míň snímku, když jste v budově a nemáte kolem sebe pořádný rozhled do dálky, než když koukáte do té dálky a máte rozhled jak prase. Hraje se to superově, jako nebudu kecat, teď to hraju na ty ultra detaily normálně, když hraju, abych si to užil samozřejmě, ale časem si to stáhnu na nějaký ty střední a ty efekty, co jsou tam navíc, který snižují i visibilitu nepřátel prostě, tak to stáhnu a pojedu si na nějakých 100 padé v klidu. Jsem tady nadšenej, protože na ty low textury je ta hra odporná. Jako ono to graficky nevypadá nějak uchvatně ani takhle, ale je to vodost hezčí, že? Hunt Showdown, tady jsem měl největší problémy při nahrávání, protože tam byly ty mikrolagy, když jsem nahrával přes Shadowplay. Běželo to na nějakých těch 40, 53, 55 místama, ale přes tu 50 to skoro nešlo. A teď prostě to běží na 70 až 80 snímků, i těch 90 to občas hodí, ale jako drží se to na těch 75 podle mě v průměru nejvíc, což je jako super, ale tady nemůžu říct, že to bylo, že je tou 1080, protože vyšel update, kde rozšířili grafické nastavení a spousta lidí říkalo, že trošku nerfli tu grafiku na ultra detaily. A i Tomáš říkal, že mu to teď běží líp na jeho kompu, takže tady si fakt nejsem jistý, ale běží to superově a z téhle hry bude spoustu herních videí na herním kanále, takže tam běžte, teď hned! Scum, ten běžel na nějakých 35 až 50, klidně to i dropoval na těch 30, když jste byli větším prostranství nebo jste viděli dál. A teď to běží na těch minimálně 60 až těch 90 snímků, no většinu času nějakých těch 70-80 prostě. Ale občas to dropne i na těch 40, když to hrajete díl, takže po restartu hry, nevím jestli to je ramkama nebo čím, ale po restartu hry to, ale po restartu hry to zase běží na těch 65 až 85, i těch 90 to občas hodí. No a máme tu Fortnite. Tam je ten nárůst dost velký, předtím to fakt lítalo kolem 70-85 a teď myslím, že to nešlo ani pod tu stovku v tom, co jsem zkoušel, tak to tam nekleslo pod stovku. Většinu času to bylo mezi tou 120-140, vtipný, já vlastně čtu jenom to, co je tady napsaný. Takže pro ty, co neumějí číst, tak já vám to přečtu, jo? Jinak já mám s tou hrou hrozný problém, po delší době, co jsem to nehrál, tak mi to fakt nejde a to je vlastně všechno, to je poslední hra na testech. Já vím, že to je prázdná krabice, ale stejně MSI. Já jsem naprosto spokojený, teď musím říct. Fakt jsem spokojený s tím kompem a myslím, že to ještě chvíli vydrží. Teda jako ray tracing je hezký, ale za tolik mi chybět nebude, protože stejně hrajou většinu kompetitivní hry a
mulťákovky, takže tam není potřeba mít všechno nastavený na ultra. Hlavně v tom PUBG fakt vidíte víc, když to máte stažený, je to blbost. Já tam měl snad ten, teď nevím, co to dělá postprocessing nebo něco takového, prostě to světlo obří, co vám svítí do ksichtu z toho sluníčka, tak to tam je třeba úplně na šplu takový efekt, ale ještě teda jsem hrál Battlefieldy 5, pro ty, koho by to zajímalo, a ty běžely, ty snad nedropovaly pod 80. Teď se nejsem jistý, ale vím, že to běželo na tu 80 většinu času i kolem stovky místama a myslím, že jsem si tam nastavoval i resolution scale na 120 a furt se to drželo na tu 70, takže já jsem teď spoko. I v Aftrech jsem si všiml, že to běží rychlejš, protože já mám všechno nastavené na GPU rendering, takže to je super. Jo, to je super. To je takový divný video trošku, no, ale jinak teda to je... Teď pracuju na tom PUBG, teď jsem začal, nedělal jsem na tom, tak měsíc jsem na to nešáhl, ale teď na tom dělám, spoutám efekty, snažím se dohodnout, aby mi, teď už ještě se snažím dohodnout s Action VFX, aby mi dali jejich stock footage prostě do videí, napsali mi jakože, ok, to jsou takový ty efekty, výbuchy, výstřely, plameny a mají tam strašně hezký to a kdybych si to koupil všechno, tak by to vyšlo třeba na 70, což jako, a já to chci všechno, takže jsem jim napsal a oni jako, jestli nechtějí nějakou reklamu, že bych to dal třeba do behind the scenes PUBG, což by bylo super a oni jakože něco takového bych zkusili, takže mě přeposlal na markeťáka, tak uvidím, no, ale většinou, když mě přepošlo na markeťáka, tak tam to skončí, no. Koukněte se na herní, já tam teď hážu skoro každý den video, teď tam za týden bylo snad 6 videí, dneska vyšly Black Opsy a jinak ten Blackout, tak ten běží na full detaily, prostě na nějakých 80-90 snímků. Mají to locklý na 90 pro tu betu, takže víc se tam nedá vytáhnout, ale stávalo se, že to dropo prostě na 40 napade, ale pak se to hned vrátilo, takže v pohodě. Napište svůj názor, napište co chcete, ale mě dejte like a subscribe, jo. Mějte se hezky lidi, já jdu. Nevím, no, střílat tohle video. No?